Tak založili jsme tým Resto HC Samson České Budějovice do krajské ligy. Tenhle datum je vlastně první zápas, co odehráme, je to už tuhle sobotu. Pozval jsem svý kamarády, kteří přijali mou nabídku, z toho jsem velice překvapený. Vlastně jedná se Václava Nerostu, Rastislava Kleslu, Radima Vrbatu. Budete po výsledcích. Ne, my jsme to zakládali, že my jsme si udělali prostě žízeň s klukama, aby jsme se pobavili, aby byla dobrá parta. No, ale ten první zápas se nám trošku vymkl kontrole, prostě přijedou tady ty kluci, takže se to trošku zveličilo, no. Nás čeká první zápas vlastně historie Samsonu. Přijedou i hráči z NHL nám pomoct. Měla by to i velká show, hrajeme proti Hluboký. Je to takový malý derby tady. Přišli nám vlastně skoro jako za první, říkali, že první co pustí, tak musí udělat golmana. Říkali, pojď Jagger, to prostě bude prdel, jo, když se všichni známe, jsme kamarádi. Tím, že teda potom jako zapomněli jako říct, jako co nás jako čeká, no. Je to kraj, že jo, hrajeme to všichni pro radost, už to nehrajeme pro nějakou velkou slávu, no, pro něco. Kluci říkali, že by bylo jako dobrý, aby tady bylo připravené nějaké pouštění, no, tady, tak abych v 50. minutě odešel ze zápasu, abych udělal nějaký kolena nebo to, takže jo, hrajeme to pro to, abychom si udělali nějaký hezký večírek. Jste byli to moci. Jardo, díky moc. Nexi. Před tréninkem? Okay, to pár. Peťo, pár to. Mohan si to řekl? Výborný. Takže můžu dostanou 5-1 a ještě dostanou do držky, jo? Tak to je bomba. Čau, kluci. Mám štulpny? Z Liberce, Vágl z Plzně, Helmu z Doněcku. Štulpny ti dá. Ale rukavice z Boleslavy. Ale ty mi dali Boleslavy, já jsem to rozdal. Píča se špinavej. Přesně. Čau. Na papíře vypadáme hodně dobře, ale pak když to vidím na ledě, tak už je to horší, vole. Jo, dobře, pořádku. Ty Lejny Martin tam bude hrát samozřejmě s váma, že jo? A Koty, ty by si tam hrál s nima, jo? To by jsme měli jednu takovou údernou ze starých dětků postavenou lejnu. Nevím, jak dlouho na ty čtyři lejny budeme hrát, jo? To nevím. Kotaška Klesla. Nedorost, Hanzal, Vrbata. Ty tam nejsou napsaný, jo. Ale je to tak. Poslední trénink před zápasem. Nemůžeme nasvičovat nic, protože se to zase půlka lidi nesešla, no. Takže nebudeme nasvičovat asi nic. Zahrajeme a uvidíme. No. A naše úloha je taková, že když nebudou poslouchat, tak máme řvát jak psi. Říkal jsem to horší, bude to horší. Děláme to, jak jsme stáli ve prostřed a na modrejch, jak vystřelí, ten mu to nahraje v oblouk. A tak, jasně. Tak, dobře, krávo. To bude ostuda, jasně. Já bych se na tohle předostlýho už vystral. Tamhle máme taky jednoho velkýho, ten je pěkný. No kámo, dar. Teď jsem slez ledu, ty vole. Jenom tě chci říct, že ani sem nejezdí, vůbec nevíš, do čeho jdeš. Ty krávo, jsem zavařený jak okurka. Strašný, ty vole. Hanzi mu říkám, hele,
Jako, já vím, že jsem tady poprvý, ale půjčte mi ten puk taky. Si střídání jsem tam bloudil, ty vole. V sobotu to bude pěkná komedie. Byl tady trenér, tak říkal, hledal tě po kabině. No, oni si mysleli, že přijedeš dneska. No, tak to zase, vole, plný výstroj jsem stál naposledy na Fordě. Poslední zápas kariéry, tak 2,5 roku. Já jsem absolutně neměl nějakou touhu chodit tady hrát nějaký takovýhle nižší ligy nebo vůbec se o něco pokoušet, ale díky tomu, že se tam potkáme s klukama, se kterýma jsem hrál, tak se na to docela těším. No. Myslím si, že to nebude úplně nějaký extra výkon hokejový, ale myslím si, že to bude zábava. Zde. No, Anzi, čus. Tak vyrážím. Ještě se to nezrušili, ten zápas? Kam jdeš, počkej. No hele, já se klidně otočím, to není problém. 2 hodiny do zápasu. Jsem ještě krmil slepice, než jsem jel, a psi, takže je trošku něco jiného, než ona. Jdeme roušky. No, to bylo. Je tam nějaký kus toho, tady to vybalí? Jasně. Tak krásně to snad políhá zádu, Hanzi ten udělá místo. Nedoufejme, že to volítá, já se tam někde snad něčemu přimotám. Jako doráčku. Klasicky. Už jsme říkali, že po první životě ty něco děláš. Takže to tak jestli mi nepočítají půl koši, tak jsem tady opravdu aposlední. Já to hraju rozpravdu. Já mám jenom oblouk do prostřed. Nečekej, že se budu otáčet jako na prostřed. Já budu tulák, já se budu toulo. Jako celý život. Tak ty ne, ty musíš do toho pytle zajít. Ale jediný co vím, nedávejte mi to do zakončení. Jo, že vole, nějaká střela. To jsem neměl, co nemám. Kdy on bude prostě... Tak určitě nevětřeme, aby to trošku jakoby si zvykli na to tempo a že oni budou nervózní začátku, si myslím, tak aby se jakoby otrkali tu první třetinu. A... Ne, teď vážně, samozřejmě, ty si nepotřebují kluci scénář, se nepotřebují nic kreslit, ale my díky tomu, jak přišli, tak nám to rozházelo liny, tak my si musíme k tomu něco říct. Je to víc oficiálně jsme doufali, díky těm klukům, že přijeli, jakoby, ale tak bude to fajn, s tím žijeme a vypadá to super. Ti, na který nejsou udržovaný, na to se nepes, ale že má, vole, 130 kilo, vole, to je prdel. Já ho neznám vůbec. Počkej, ten přišel z ulice, ten nehraje? Ty si kuso nebo jdeš vedle do Kauflandu? No tak to si dělá prdel. Pojď. No oni se koučovat nepotřebujou, oni se koučují sami. Tady do toho asi já moc zasahovat nemůžu. Já je sežvu a bude to. Bych je posadil. Martin mi taky ve čtvrtek mi neplnil moc úkoly obrany na tréninku, tak... Dostal Ludku. Jaké jsme chtěli nějaký lidi platit? To očekávám určitou kvalitu a hlavně si to jdeme užít a udělat si prostě dobrou náladu a nějaký zážitek, na který nezapomeneme. Normálně bychom je porazili, tak to porazíme možná taky. Samozřejmě je to velká akce udělaná dneska.
je to sice krajský přebor, ale udělali k tomu dobrý image, takže jsou pár lidí. Aby ty mladí děti měli nějaký idoly, protože všichni idoly jsou v Americe, takže nemají se na co koukat. A co, bude něco slyšet? Je to velká vzácnost, tohle ta událost pro mě, já si toho moc považuji, protože ten tým vzniknul, že jo, teď je to první, historicky první utkání, tak mám velkou radost, že ho můžu uvádět na led zrovna já, vážím si to. Chystá se jedno velké krásné utkání a obrovský zážitek pro mnoho hokejových fanoušků. Nově vytvořený tým Českých Budějovic s názvem HC Samson pod patronací kapitána Martina Hanzala dnes vstupuje do své premiérové sezony krajské ligy Jihočeského kraje. Od mikrofonu vás zdravíme společně s nejlepším extraligovým hokejistou současnosti Milanem Gulašem. Krásný dobrý večer všem hokejovým fanouškům a uvidíme, co dnešní večer nám přinese. Hezký obrázek. Dali jste se tak jestli na kurva kolo, nebo je to špatný? Já mu zase. Nejspadnu, nebyl to úmysl. 115 kg bez výzbroje, 125 kg bez výzbroji, hned jsem se mu omlouvil. No. Spadl jsem mu přímo na kotník. Myslím si, že to bude mít zlomený. Snad ne, doufám. No tak já jsem padal na něj, už jsem to nějakoby nedobil. Omluvím se mu ještě po zápise, že to bylo vážně. Není to žádná prdel. Ale tak dobrý, no. Tak vyrovnaný zatím. Musíme se víc zabrat. Tohle tempo nemůžou vydržet. To nezná rychlý okolo. Je to docela rychlý, takže není jako moc zastraničí čas. I z důvodu, jak kdyby je to fyzický sport. Ať se člověk někde nezapomene třeba. Oni jdou hned na vás, a ten druhý bek hned startuje na toho třeba na vrbiče. A když se tam jakoby postavíme tělem, jak to udělal ty, tak to bude fungovat, protože oni na vás hned letí. Vyvarujte se každého úplně minimálního faulu. Hrajeme přesilovku, jdeme tam kolikrát do přečíslení a nejsme schopni z toho vystřelit. Snažíme se tam ještě nakrást. Prdele, říkal jsem to Frankovi, slíbil, že bude střílet Wolfáky. Normálně jděte sami, jestliže se tam dostaneme do přečíslení 2-1, vemte to na sebe, napřáněte a ono z toho určitě něco padne ještě. Golman dobrý. Jsou dobří, no. Musíme z ní zabrat, vysbruslit. Ale pro mě je to normální zápas jako každý jiný. Kouká na to, jaký tam hráč, ale... Co odehrá maximum. Tak náročný, je tam nebo v ráně. Jsme zpátky obrazem i zvukem v centru Jaroslava Pouzara v Českých Budějovicích. Začíná druhá třetina úvodního zápasu krajské ligy Jihočeského kraje mezi domácím nově vytvořeným týmem HC Samson České Budějovice a Hlubockými Rytíři. Pečí a to,
může projít až celé pásmo do zakončení. David Nedorost a tohle bude trestné střílení. Trestné střílení bude provádět hráč 17, Radim Krbata. Krásný zákrok Františka Daška. Tak tohle je moment, na který asi hlubocký golman možná nikdy nezapomene. Odehrál jsem půlk a ten tam zezadu ke mně a loktem mi dal do hlavy. Ten nesmyslně jako podvede ráň puku. Proč? Zbytečný zákroky. Proč takovýhle zákroky musíme dělat? A nakonec je to první gól, Martin Hanzel. Bylo na čase, si myslím, ne? Poprvé, co jsem ho viděl udělat trošku do backendu a pohne si to tam. Poprvé, co jsem ho viděl zamíchat. Nádherné zakončení a 1-1, tak to byla velká paráda. Zichová rána a domácí vedou. Skvěle tam na mantinelu. A máme tady další gól. 5 vteřin před koncem druhé třetiny odskakuje HC Samson o 2 góly. To je paráda. Jsme si dělali na tu černou práci. Jsi to sedlo. Jsme si to teďko vyměnili, já jsem celý život hrál na vrbiče a teď konečně jim to došlo, že když to hrá na mě, to bude vypadat takhle. No. Kde to mohlo být lepší? Jo? Škoda, že jsme na to nepřišli dřív teda. Ty vole, on tam u mě stojí ten jeden. On stojí, bude trnce. Já musím, já pojedu do brány. No, máš prvou hlavu. Jo, i oko, ty vole. Vyčitelám, to bědu a ty dáváš kříže na leda nebo do... Ale hrají to tady z té strany. Já tam, ale my to musíme mít natajmovaný. Natajmovaný, jo. Jo, na cíle jiný, jdeme, pojďte. Pojďte, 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 Kotouče v síti, Hanzal završil hat-trick. Davide, pojď! Chodíš na tom! A tohle byl nádherný gol Františka Mrázka. Krásná klička, Petr Forsberg. Odešli fyzicky, máme být zatrénováno, asi tak. Dobře, a nakonec kotouč v síti a je to 6. branka domácích. Nakonec to padlo na Radima Vrbatu a on se jí neradoval. Jsi dali vlastně jaká. Je konec utkání. Úvodní kolo krajské ligy mezi domácím Samsonem a Hlubockými Rytíři nabídlo úžasnou show, nabídlo také perfektní hokej na krajskou úroveň. Viděli jsme celkem 7 branek. Thank you.
máš hlases? Jak se to má hrát? Že vám chtěl říct, že teď po tom zápase můžete jít na pivo. Můžeme teda, trenére? Kolik, jedno nebo víc? Dneska můžete sedm. Podle velikosti, ty menší jedno a ty větší, protože tam se toho víte jde ke dvě. Já jsem sfáraný jak svým. Já ani nemůžu. Vyhodit se stydět. Po 4,5 rokách zápas, jde to znát. Po první třetině nic moc. Jsem si říkal, to byl hodně blbý nápad pozvat Neda, Vencu a Klesťu, protože to nevypadalo moc dobře, no, ale pak se to srovnalo, no. To moc rovna nebyla, to si myslím, že, jako, že jsme měli starosti sami se sebou, no. Pak když tam napadly nějaký góly, tak si myslím, že už tu třetí třetinu, že už se to dalo trošku toho, trošku užít. Ne? Jo, jako padlo do tempo, už to bylo lepší, ale jako, kdyby to bylo gól, tak by to byla těžoba, no. Bez tréninku to nejde. Pro všechny mladé hráče bez tréninku to nejde. Jako tohle není žádná strana. Jako klobouk dolů před těma klukama, že prostě po práci jako by jdou a tohle to předvedou. Tohle to klobouk dolů. Mám velkou radost. Bude asi rozpočet na příští sezónu po tomhle výkonu. Bude drahý pro mě. Co to tak kabině NHL? No! Vy jste se divili. Tohle jako ne úplně, ale třeba pak po zápase v letadle nebo v autobuse to šlo. A tohle je lepší. Přesně to. Čtvrtek, myslím? Ty, vadí, jestli to pění, jak to je šílený. Co je s tím pivem, Hanzi? Hanzi, co je s tím pivem? No, teď jsem přerážel. Ty vole, to pění. First star, Jagger, second star. Máte, máš tebo. Dík, ty vole. No, zabíklo, jako by se nezasloužíš. Ty vole, jako, ale dal jsem ti tam do bolovky. Všichni zavírají za koronavirus a nás zavřou za salmo. Ty vole, salátek. Milion, Roušku, co si dáme? Máme tu pár tahounů, který umí do brzkých ranních hodin to jakoby oslavit to vítězství. V tom jsme dobrý. Jako. Vždycky každý vítězství se musí oslavit, někdy víš, že to je poslední. Jako. Pojďte, vole, češtěji!